Já vás zdravím, přátelé, tady je Milan Kroka. Kdo mě dobře zná, tak ví, že rád hovořím pravdu. Proto jsem si oblíbil talk show Penmange Chachipen, která chystá svůj velkolepý comeback, ale pozor, tentokrát na romaradio.cz. Tato relace má své výborné moderátory Mároška a Matěje. Já se na vás těším a brzo se uvidíme. Ahoj. Thank you.